Já mám konkrétní dotaz, kolik tato studie stála, protože si myslím, že město ji objednat nemělo. My jsme teda byli vyzváni městem Cheb, aby jsme udělali urbanistický názor. My jsme měli řešit jakoby tuhle část Chebu, ne záměr pana investora. Kolik stála studie? Se přiznám, máme na to manažera obchodního a myslím, že se tam jednalo o nějakých 160 tisících. Jo. Takovýhle typ studie se zpravidla připravuje léta a podílí se na něm týmy renovovaných odborníků, tečou tam úplně jiný objemy. My jsme, aby jsme vyšli vstříc situaci, tak jsme vlastně přistoupili na to, že to uděláme v takovém jako nouzovém režimu. Vycházeli jsme z toho, že místo známe, že spoustu těch dat nebudeme muset studovat a získávat, protože víceméně máme, takže jsme na to přistoupili. Pak jsem rád, že jsem tady dostal informaci, i když nepřesnou, že urbanistická studie stála 160 tisíc korun. Já jsem se ale neptal pana architekta, to by mi bylo trapné, spíš jsem to chtěl vědět ze strany vedení města, které by tuto informaci mělo poskytnout. Pánové ale mlčeli, nekývli ani ano, ani ne, jestli to skutečně takto bylo. A v této souvislosti mě zajímá, kdo podepsal objednávku na tuto studii, a kdo mu k tomu dal pokyn? Tou výzvou v podstatě byla uplatněna panu Kubálkovi smluvní pokuta. Bylo panu Kubálkovi sděleno, že dnem 15.2. se bezdůvodně obohacuje na úkor města Cheb, protože se nacházejí stavby na pozemcích města Cheb, ke kterým nemá sjednán majetkoprávní vztah. A panu Kubálkovi byla stanovena lhůta k odstranění staveb, a to do 31.8.2014. Bezprostředně po obdržení té výzvy pan Kubálek inicioval jednání, kde teda byli u tohoto jednání vedení města plus já za odbor majetkoprávní. Pan Kubálek na tom jednání vyjádřil jednoznačný zájem dohodnout se s městem mimosoudně a bylo teda v podstatě nalezeno řešení, na kterém byla shoda jak mezi vedením města, tak panem Kubálkem, a to je v podstatě ta vymezená plocha, tak jak ji tady pan architekt představil. Já bych jenom chtěla upozornit, že loňského roku jsme tady řešili, nebo jsme se ptali a dotazovali pana místostarosty Pospíšila na problémy před nádražím, co se týká bezdomovců, potulování se lidí, nepřizpůsobivých, obtěžování lidí, kteří vycházejí z nádraží a podobně, povalování po těch zelených plochách. Já v rámci, my jsem zastáncem tohoto celého, této celé výstavby, ale na druhou stranu, pokud by jakýkoliv projekt pomohl tomu, aby tam nebyli ti lidé, kteří by tam neměli být, neobtěžovali lidi, kteří vycházejí z nádraží, tak si myslím, že by to nebylo špatné podpořit. To je můj názor. Děkuji. Tak prostě připomínám, a to už tady říkal na tom posledním zastupitelstvu pan starosta, my jsme nabízeli panu Kubálkovi, aby došlo teda k té mimosoudní dohodě, protože požádal o jiný pozemek, tak jsme mu nabízeli i jiné pozemky, navíc i třeba, které nejsou naše, jako tady ten pozemek po Rudolfínu. Skončilo to na tom pozemku, který tady máme před sebou, a protože jsme nevěděli, jestli tam má být ta budova ve tvaru L jako na Májové ulici, nebo jestli tam má být jakýsi tančící dům uprostřed a podobně, tak jsme to chtěli zadat odborníkům, což se nakonec stalo po konzultaci s nimi, ale tedy bylo rozhodnuto, že by nebylo dobré rozhodovat jenom o tom, jak má vypadat jeden ten dům, ale že by se měla řešit ta lokalita jako celek. Jo. Děkuji, dejte slovo místostarostovi Lindovi. Dámy a pánové, aby se k tomuto také rád vyjádřil. Víte, já bych si hrozně moc přál, aby naše město nebylo malé. Nejenom malé ve smýšlení, ale i malé v tom, jaké příležitosti a možnosti nabízíme pro to, aby se tady realizovaly záměry, které ho posunou
řeknu, na té stupnici hodnoty života, tam, kde si myslím, že by Cheb měl být, a to je spíš na západ od nás, než aby nás to přibližovalo k městům, které jsou na východ od nás. Můžu zmínit sousední Sokolov, ale pak i další města dále na východ. Ty volné plochy, to jsou strupy, to je věc, která z hlediska města, z hlediska urbanismu, z hlediska zástavby, toho, aby se do toho místa přinesl život, a ten život, ten kvalitní život, je garancí toho, že tam bude bezpečno a že tam budou služby, které poptáváme, o kterých jsme přesvědčeni, že by do města jako centra dění, centra společnosti měly být, kde by měly být nabízeny. Pane starosto, já jsem původně nechtěl zasahovat do této diskuze, ale po plameném projevu místostarosty Lindy musím zasáhnout a musím říct taky svůj názor. Tome, to, co říkáš, je pravda, já s tebou úplně souhlasím, ale pokud máme zájem o to, aby to území k něčemu vypadalo, tak to nemůžeme dělat na základě jedné studie, která se před 14 dny zadala. V pátek se udělal poslední obrázek, když se podíváš na tuhle tu značku, tak to byla fotka zpátku. Dělalo se to všechno horkou jehlou a my dneska opravdu budeme schvalovat to, že budeme schvalovat prodej pozemku trojúhelníkového. Kdyby se udělala jakákoliv jiná studia, nespěchali bychom s novou studií, tak aby to mělo určitou úroveň, pak se můžeme bavit naprosto o něčem jiným. To prostě se, vy jste to jako město uspěchali naprosto zbytečně. Pokud se chceme bavit o rozvoji města a o rozvoji toho prostranství před nadrážím, tak to nemůže být hotovou studii od Atelu 69 za 14 dní, to je mi to líto, to se na mě nezlob. Vy jste měli, když už jste chtěli takhle daleko a jde nám o ten rozvoj toho města za 50 let, tak jste jako vedení měli vypsat aspoň poptávkovou soutěž, aspoň 3 projekčních kanceláří, aby vám řekli každý nějaký svůj názor na tu urbanistickou studii. Já bych těch 100 000 tady rád schválil, aby to vypadalo. Děkuju. Jsem v šoku. Jakým způsobem se zadávají na městě zakázky? Teď jsme slyšeli, pan Vertik je, že je v domnění, že dostane 160 tisíc. Pan... Já myslím, že mu to dáme ze zimní sněhové údržby. A nebo ze sbírky, kterou mezi sebou uspořádáte ve vedení, protože tam odtud ten nápad šel. A teď jsme slyšeli obhajobu ze strany pana Lindy, který říká, že to za ty peníze stojí. A ona není objednávka. Jak je možné takovýmhle způsobem pracovat? Já tomu vůbec nerozumím, jak to vedete na té radnici. Takovýmhle způsobem zadáváte někomu vydělat, nebo jak to děláte? Bez objednávky a následně budete ve vedení zvažovat, jestli 100 000 nebo 150. Co tohle je? Jakým způsobem hospodaříte s penězma všech občanů? Mně to přijde toto neslýchané. Nezlobte se, to je neskutečné. Ten pokyn bude zřejmě od pana místostarosty nebo od pana starosty, případně z vedení. Bude někomu, kdo má kompetenci, to znamená vedoucí odboru, který to bude. Ono to nějak proběhne, protože to má v rozpočtu. Ale tohleto to opravdu se divím. Jestli jsou i podobné případy, které takhle fungují, tak to, pánové, vedete od 10 k 5. Já myslím, že jste zralí na to, ne abyste odešli na konci volebního období, ale abyste odešli hned. Děkuji. Víte, to není zas taková selanka s panem Kubálkem. To, že je tu teď určitá dohoda, že pokud tedy jako on si bude moct koupit nějaký pozemek, a já neříkám, že to tak bude, jo, třeba to tak nebude, takže ty věci se vyřeší smírným způsobem, ale ono se to taky smírným způsobem vyřešit nemusí a uvědomme si, my nemáme v dubnu jednání zastupitelstva, takže další rozhodování přichází v úvahu někdy v květnu na zastupitelstvu, 22. května, a on čas utíká prostě. A pan Kubálek teda chce vědět naše stanovisko, tak to zkusme se na to podívat teda jako i z toho hlediska. Ano, je to dělaný tak, abychom mohli teda rozhodnout v krátkém časovém horizontu, no, ale my ten časový prostor teda jako nemáme. Jestliže má pan Kubálek do srpna tu stavbu zbourat, tak on se musí rozhodnout, jestli teda ji zbourá, nebo jestli se s náma bude soudit, nebo jakou půjde cestou v tomhle tam. Hezký večer, já si myslím, že to zbytečně hrotíme celou tu diskuzi. Vzpomeňte si,
co si prožilo zastupitelstvo, když jsme chtěli prodat tržnici Dragoun. Jo, v prvním kole proto nebyl skoro nikdo. Připadal jsem si, že tady jako prosazuju něco, proti čemu jsme. Já si myslím, že nejdůležitější je, že máme investora. Že můžeme být rádi, že někdo chce v Chebu prostě investovat, protože město nikdy nic už pořádně nebude stavět, pokud to nebudou sportoviště nebo třeba nějaká kulturní zařízení, ale investoři se sem třeba nehrnou a tady je šance. Já nevím, jestli to je dneska architektonický skvost, Interspar a ten další obchod, ale lidem slouží, lidi tam chodí, parkoviště je narvaný a zbavili jsme se toho problému s vietnamskou tržnicí. Takže možná je to před volbama, ale já bych to tady takhle neskandalizoval, buďme rádi, že má někdo zájem. Zahajuji hlasování. Přítomno 26 zastupitelů, pro návrh 15 zastupitelů, proti návrhu 5, zdrželo se 6, všichni hlasovali, návrh nebyl přijat.